A já jsem Naky a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme obíčko. Měla jsem se rozhodnout, jestli obě nebo story, takže tady máme krásné obí a je to strašně roztomilý. Máme tady vlastně jako skákací hrad. Já nevím, jestli jste někdy byli ve skákacím hradu. Já si jenom jednou v životě. Jednou v životě to bylo a bylo to snad v Přelouči na Den dětí asi před 10 lety. Možná více jak 10 lety, sakra. Více jak 10. To asi tak, no už to bude skoro asi 15 let, 14, 13, něco takovýho. Já jenom, že mi tam vlastně, jo, já nemám zvuky zaplý. Jsem to měla teďka vyplý skrz jedno story, Tycoon. Takže jsem v životě snad jinak jako nebyla. Nevím, mě to nikdy jako ani nelákalo. Tohle mi trošku připomíná Wipeout. Jo. A nikdy mě to ani a jako asi ani nelákalo, že vylezete někam a zase jako slezete. Navíc, jak si vždycky musíte sundat vlastně ty boty. No, nevím, no. Ale navíc byla hodně sranda to, že jsi tam mohla v tom jako skákat a takhle blbnout, ale... Já nevím, já jsem asi vždycky byla, když tohle někde bylo, tak radši jsem šla na nějakou atrakci, jo. Takže... No jasně, no. Takže jako to tohle, chápu. Nevím, tohle pro mě bylo úplně jako obyčejný a vlastně jsem si říkala, že to je úplně zbytečný, že vlastně na klouzačku blbou ne. Můžete jít i na hřišti, kde je písek. Rozumím, jako no. Klasický, takže asi proto možná jsem na to nikdy nebyla. No nic, jinak máme tady zase krásné hvězdičky jako checkpointy. Ano. Ježiš, kudy mám jít tudy. Takže tak, je dokonce i nějaká helikoptera. No, to jo, je jinak, za Robuxy, no. Strašně mi vadí, jak nahoře zase vylejzá něco za Robuxy. V poslední dobou je to docela dost hodně často už, no. No, jako asi chápu, že každý chce prostě na tom nějak vytěžit, teda už jsem hodněkrát slyšela, že teďka se Robuxy celkem kradou, takže si dávejte na to bacha. Takže tak, oho, tady jsou hustý donuty. Jo, vypadá zajímavě. Vypadá to pěkně, jako pak se mi líbí, jak je to dělaný prostě do těho stylu, že to je jakoby, ne že nafukovací hrad, ale že to je všechno nafouklý, jakoby. Nebo co by se mi strašně líbilo, to nevím, víte, jak když jdete třeba k moři, nebo dokonce i k nějakému velkému jezeru tady v Česku, jak tam jsou takový, jak tam je taková, přesně takováhle věc na té vodě? Jo, vím. No, tak třeba to bych někdy chtěla zkusit, jo, nikdy jsem tam nebyla, protože vlastně nikdy mě to nenapadlo, že bych tam mohla jít. No, a třeba to by mě jako třeba víc ušlákalo takhle v té vodě, že tam můžete dělat ty kraviny, a nejenom skákací hrát. Jasně, já potom můžu přijít za tebou a hodíte do vody. No, jako prostě nějaká zábava třeba, když už... Tak bych tam chtěla jít, ale aby tam nebyl nikdo jiný, koho neznám, protože skákat do vody, nebo aby mě tam někdo hodil někdo cizí, to se mi zrovna, jako by se mi asi jako nechtělo. No jasně, no. Nevím, no. Jako takže, dává to logiku, no aspoň. Pozor. Okej, okay. A je dobrý, že je vypnutý to, že se vlastně můžeme procházet. Teda to je zapnutý, že se můžeme ano. Procházet, což je fajn. Právě, že jsi to řekla úplně obráceně, ale dobře. Ale pochopili jsme to. Ale žralok! Do žraločí huby! Ty zuby. No, on tam má víc řad než jenom jednu, ale nevadí. Co se rozmátili. A to je hustý. To fakt vypadá hezky. No, přesně něco takovýhle by měli začít dělat. Přesně, takovýhle parky. Nebo by se mi i líbilo třeba, jak máte jako v akváči, že jo, klasický, jakože nějaký velký tobogány, že jo, poslední dobou je to celkem dělaný trendem dělat akvaparky spíše venku, než vevnitř. Je. Tak i něco takovýhle, kdyby tam bylo, jako nějaká, ne že atrakce, ale něco takovýhle, jakože tam vlastně můžete něčím prolejzat a nejenom vlastně, že někam si sednete a sjedete to, jo? To je jako celá pointa celý atrakce. Ale něco takovýhle, že tam prostě musíte se někam vlastně jako dostat od bodu A do bodu B a máte tam různý překážky, to by se mi taky líbilo. Rozumím. Já bych hlavně mohla navrhovat ty vogo nějaký akváč. A tak si uděláme svůj vlastní. No, hele, jo, nahned. Nahned. Mít na to ty peníze, tak nahned. Pravda. Ale jako trošku víc, chápu, že některý akváče ne moc u nás, protože co si budeme, u nás asi jako nejvíc zajímavý akváč je asi na Moravě. Aha. O tom jsme hodněkrát taky mluvili, že to je to boží a chcem se tam jednou zase vrátit. Ale jinak nic moc. Jako v cizině tam určitě jsou dobrý. Byli jsme vlastně naposledy nějakým akvaparku, tak to bylo v Chorvatsku.
Jo. Ten byl hodně dobrý, ten byl dobrý, ten vlastně byl jenom venku a jako fakt dobrý. Jako zajímavý atrakce a tak, sice dost podobný, jako máme na té Moravě, ale jako dobrý. Ale ještě bych tam jako zkoušela dávat i nějaký novinky, že chápu, že většinou vždycky, po většinou času to bude vždycky dost podobný. Ale no, tohle tak by bylo určitě, dobrý. No. Ale na to, že jakoby v Chorvatsku jsem nikdy já v životě v žádném akvaparku nebyl, tak pro mě byl fakt super. Mhm, jo, bylo to fakt dobrý. O, vždycky takhle ta stluzavka dolů, to je dobrý. Vždycky sjedeš dolů. Ale jak tak koukám, tak tohoto obíčko bude opravdu hodně dlouhý. Jo, ne. Já ani nevím, na jakém jsme stage nějak. 35 jsme, tečko. Jo, vidím. A jakoby to obíčko nevidím nikde, že by jako kolik jako by to bylo jako maximum, že by to nikde někdo jako... tady má 127. Jo, přesně. Což je fakt dobrý. Teďka, jestli záleží na tom, pokud se odpojíme a opět připojíme, jestli budeme na stejném stage, protože se nám teďka stalo, točili jsme nějaký fakt dobrý obíčko, vlastně Kvendovi, bylo takový jo. Dost barevný a tak, a nejenom jsme to zapli po druhý a najednou, ejhle, když jsme na začátku, tak jsme, nebo byli jsme nasraný, co budem, a netočili jsme to, což jako byla škoda, no. O, již nejdu do prolejzačka. Jak tím prolezeš? Ježiši, takové vzpomínky, když jsem byl malý, co? Okej. No. A tam je dokonce nějaká džungle. Džungle? Vlastně teďka jsme jako ve vodním světě, dalo by se říct. No, jak tam byl ten žralok, tak to tak asi dává tu logiku, no. Ne, spadl. Ano, propadl jsem se. Kdo to měl tušit, že tam bude děura? Ty. Jinak jak? Bacha, tady je takový, tam je taky džuzna. Oho, teďka jdem takhle do tý zelený. Hustý. Vypadá fakt dobře tohleto. Je. Se mi líbí. Jo. Škrtla jsem nohama. Škrtla nohama. Jdeme tudy. Okay, jdeme celou dobu, okej. Okay. A teď tudy. Okej. Okay. Oh, tady máme dokonce nějaký řasy. Liány bych řekl, bo ne? Liány, no něco takovýho. Když je to ta džungle. Džungle to je. Se prosím tě tohle, to je taky jako, že se nesmíš dotknout, ne? Ne, dotýkám se úplně v pohodě. Ty vogo, si vem, že kdybys to musel projít, aby ses nedotknul. Ten celou dobu zaplej ten vlastně shift lock a takový to seš v polovině a nejdou se dotkla. Sakra. A znovu. No asi. Takhle všechny ty hlídlo přeskakovačky. Ježiši. Wow. Ne, prostě, sorry, vypadá to dobře, mě se to fakt líbí. Jo, mě taky, mě třeba mrzí, že takovýhle věci nedělají, nebo takovýhle věci najdete pro děti, že jo, třeba, jak hodněkrát jsme mluvili o Europarku v Praze, o tom koutku, tak i jako hodně jako takovýhle věcí najdete pro děti, ale třeba pro ty dospělí třeba, jako bych taky chtěla něco. Asi, to by bylo super. Každý čeká, že když je člověk dospělý, tak prostě už, nevím, má rodinu a musí se nějak jako chovat seriózně a tak. Ale myslím si, že každému by prospělo se trošku chovat zase někdy jako dítě v tomhletom směru. A bylo by to hned lepší, si myslím. Jako, že i jako ten člověk sám o sobě dostane jakoby jiný myšlenky do té hlavy, než jenom práce, děti, nějaká zodpovědnost a tak, tak prostě chvíli vypnout, bylo by to asi skvělý, si myslím. Asi jsme maky našli díru na trhu, takže kdy stavíme? Jako ano. Myslím si, že by to bylo prostě skvělý. Chápu. Vlastně jediná, co je úleva, tak jsou buď, když jsou poutě. To je pravda, no. Tam, když jo, jsou poutě, nebo ty zábavní parky, no. Zábavní parky. Jasný, ale tam taky jedeš maximálně s dětma, že jo, málo kdy tam pojedu jenom dva. A pak ještě něco. A přesně ty akvaparky. Vždycky, když jsme někde takhle byli, tak vždycky, když vedle nás byly nějaký ty dospělí a teďka jsem si říkala, sakra, oni jsou sice třeba ještě o 20 let starší než my s Vendou a chovali si je jak puberťáci tam, protože tam už neměli děti, byli trošku napitý a bylo to takový jako i pohodový. Jo, no. Že tak, no.
Jinak, jsme na 64, teďko bude 65 a tohle je už nějaký Candyland zase. Takže jestli chceš, možná bychom to tady mohli i ukončit, že bychom potom jakoby pokračovali příště já až někam dál. Já bych chtěla 70. A dobře, ne, mi šlo o to, že ta... Já vím, že jsme jako zase na počátku něčeho. Candyland byl jako takový další bod. Ale ano, proto chci 70, aby jsme byli nějak jako ve středu. Podívali dobře. Se samozřejmě ještě dál. Ne, nebudu kecat. Chápu, tebe to prostě zajímá. Jo, přesně. Já teďka jsem se stala zase chvíli dítětem, jo? A já jenom. A ty nejseš furt? Sakra, dobře, tak mám 71. Hože? A tady jsou třešně hustý. OK. O, tam je dokonce něco ledovýho. No, dobře, tak já to tady končím. Já jsem dokonce viděl i vulkán nějaký, anebo tamhle dokonce i jako něco s duhou a takhle, no. Aha. Jsme vlastně začali, asi tady jsme začali. A vlastně prošli tuhle tu čas a teďka se budeme směřovat tady. Když to oddálím, tak toho moc neuvidíme dál, ale asi možná jsme nějak v té polovině, no nic. Já bych neřekl, ještě ne. Ale budem říkat, že jo, budem se uchlácholit, že jsme v polovině. No nic. Dobře. My se uvidíme u dalšího obíčka či jednoho videa. Mějte se krásně a čus. Čus.